Zároveň Minecraft normálne je ako survival, ktoré sa nám tak načítavé vlády. Je tento tu nový update, tento tu gol zasmiatý ako dobrý. Mám survival. A chcel som sa rozhodnúť, že ako zahrám s tom normálne Minecraft. A pretože proste ako dobrý. Vyťažíme si drevo. To je všechno. Toho je dobrý, akože jde to, ale takhle hrať ako tenhle fejkové Minecraft. Poradil mi to jeden typek, tak ako čo ho nezahrať ako fake. Fejkový je tiež ako je to ako normálne, aspoň myslím. To tak aj vypadá, že to je normálny Minecraft. Keď to hráva, tak napíšte do komentáru. Možno si s vami zahrám. Takže takto. Krompáč. Oh. Ja mám kocovú, jak víte. No nepádli nejaký... Tohle to nechám. Nikdy jsem nevracenil. Vždycky jsem mal buď vrátil, alebo něco také. Aha, dala. Uvidíme sa asi, keď bude mať asi železné věci. Takže já jsem teda v nebezpečí. Po mne monstra prostě. Ja sa strašne bojím, lebo nemám moc dobré zbraně, jako. Fakt, jako, ja sa fakt bojím. Ja. Čo monstra, kielikam. Teďka jsem tady těžil železo. Tam dole, chtěl jsem jít ven. Začali na mě útočit monstra. Come on. Jsme tu doč. No. Kamo, já musím zdrhnout. Kamo, že tam nezabijou. To fakt tu scary, kamo. Teď jsem chtěl vylézt z té jaskyně a oni tu na mě zautočí. Ty zvířata, které nevím, jak si dostanu. Neumím hrát, to je takto. Dobrý, jdeme dál. Takto. Tohle je můj skin. Ano, tohle. Ne, kamo, já jsem zdechl. Ne. Ojdi. Musíme tu jaskynu najít znova. Kamo, dokým ti věci nezmiznu. Tam to zrespawnoval. Šel jsem. Tady je jaskyna. Tady je. Mami. Tu jaskyna. Takže mám ty věci, no. Čiž neznežuje. Jináč je konec videa. Tak nic.